Mé milé dámy, mladé děvče díky své neskušenosti se často stává snadnou obětí starších samců. Tak se již na samém počátku zbavuje možnosti držet otěže svého života ve svých něžných ženských ručkách. Muži jsou tedy náš osud, dámy. Ale co o nich ví dívka na prahu dospělosti? Komu má svěřit květ své nevinnosti? Promiň, tati. Kuku, kuku. Muži jsou věda, které jsem zasvětila celé své mládí. A dnes ve 20 mohu říci, že mám v této otázce jasno. Jen pohleďte, vzpomínáte? Skandální případ zamilované Ofélie nám budiž výstrahu. Tak končí slepá láska. Dámy, s Bohem Ofélie, s Bohem kamarádko. Naštěstí on taky brzo natáhl brka, syčák. I naše babičky mluví o lásce jako o svátosti. A já se ptám, jak na to ty hodné staré dámy přišly. Vraťme se na chvíli do jejich zlatých časů. Takhle nějak to vždycky začínalo. To obyčejně končilo. Děkujem, nechcem. Nejvíc rad v lásce se však mladé dívce dostává od vlastních rodičů. Kde nakopli ten pramen poznání? Kde se v nich vzala ta moudrost? Milé dámy, ve století vědy a techniky už na muže nekoukejme jako telátka. A prosím vás, neklopme zraky. Naopak, hezky si je prohlédněme. Trup, hlava, 4 končetiny. Nejčastěji hovoří o hlavě. Ano, chvástají se, že mají chladný rozum. Často nás nabádají, měj rozum, nedělej fóry. A přitom na nás zírají nepříčetným zrakem, který dává tušit, že neví, co činí. Blaziované pohledy pouze zastírají jejich veskrze násilnickou povahu. Proto nám, dámy, za nejlepší místo k obeznámení se s mužem doporučuji vlastní byt. Máme možnost zkoumaný objekt kdykoliv vyhodit. Kuku, kuku! Směšní, bezbraní tvorové. Koho z nich si vybrat? To je otázka. Vypracovala jsem pro nás, dámy, perfektní systém. Stovky hodin v terénu i na pracovišti, stovky bezesných nocí. To jsou zkušenosti, které by měla mít každá dáma, než řekne své ano. Pamatujme. Muži se od sebe neliší zduřelým či ochablým svalstvem, ba ani tvarem mozkových dutin, ale charakter. Najít u těch ješitných tvorů charakter je práce piplavá a zdlouhavá. Zásadně je můžeme rozdělit na materialisty a idealisty. Materialisty dělíme na šampiony a matadory. Šampion.
je vždycky a za všech okolností jednička. Je k zulívání. Odlesk jeho slávy dopadá i na nás. Je prostě neodolatelný. Líbí se nám. Bohužel, obyčejně to nejsme my, kdo mu nasadí chomu. Matador není na první pohled exkluzivní typ. Snad proto tak často hledá exkluzivní protějšek. Má duši defraudanta. Je samé peníze, nosí modré z nebe, uspokojí i náročnou. Hnízdečko lásky bohatě vyzdobí lesklými sklíčky. Ale pozor, dámy, hnízdeček lásky mívá i několik. Prostě má na to. Doporučuje se hned po svatbě zatrhnout tibec. Není matador. Don Juan, mé dámy, je šampion. Víc než na nás mu záleží na efektu. Nenápadný matador přesvědčí tatínka, aby projednou zamhouřil oko. Nejhorší sortou mužů jsou však idealisti. Nesmělé pohledy, veršovaná psaníčka. Nosí kradené kytky, špehují nás a spí u našich dveří. Prostě dělají ostudu. Pošleme je k vodě, začnou na novo. A když s nimi zůstaneme o samotě, potí se jim ruce a mluví o počasí. Jsou trapní. Ale pozor, i tyhle chudáky dále dělíme na hledače a nalezence. Hledači jsou posedlí ženským ideálem. Prý hledají ideální družku. Jsou to asféři lásky. Míha, míha, pít. Míha, pít, měj. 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 Žádná mu nejsme dost dobrá. Ideální žena, pánové, to je přece každá z nás. Nakonec nám zůstali nalezenci, kteří svůj ideál našli. No ne, nebuďme pokrytci, byli námi nalezeni. A konečně všechny muže bez rozdílu můžeme rozdělit na šťastlivce a sirotky. Šťastlivci jsou ti, kterým jsme my ženy dali, nebo teprve dáme šanci. Ostatní jsou směšní sirotci. Neví, co je ženská krása. Je tolik? Tak nezapomeňte, dámy, materialisti, šampioni a matadoři. Idealisti, hledači a nalezenci, ostatní sirotci. Promiňte, dámy, já se dneska vdávám. Ano, je to smutné, rodina na měko, pohřební řeči, to s nám dělat neměla. Ale jak lépe poznat muže, než si ho vzít? To mám za sebou. Upřímně řečeno, dámy, partner může být plešatý a pronezlý reumatismem. Aspoň předejdeme pozdějšímu rozčarování. Ale co si budeme namlouvat, měl by být pohlaví mužského. Jen tento zdroj dočasných radovánek nám dává šanci, že to budeme právě my, kdo přivedeme na svět ideálního muže.